Zdravím vás, vážení diváci, já jsem Pepe a vítám vás ve speciálním pořadu s Autěrkou. Dneska budeme vařit, budeme smažit, budeme vařit a dělat výborné pochoutky, které nás potěší na srdci i na duši. Dneska bych vám chtěl představit výjimečného hosta, který tady s námi bude moderovat tuhle show. Je to pan Alfonso. Nazdar, dědo, nazdar, já jsem úplně šťastný, že budeme tady a jdeme na to! Taky znáte to dobré pivo nejmenované značky, které je jiné než Budvar. Všechno pivo je jiný než Budvar. Dobrý. To je moc dobrý pivo jiný než Budvar. Jak říkám dobrý pivo? Jiné pivo než Budvar. Já už nechci pít nic jinýho. Pijte s rozumem. A jako první si dneska uvaříme recept, za kterým se do naší České republiky sjíždějí turisti celého světa. No dědo, tak to je sranda, protože ty si říkal, že když jsi byl malej, tak jsi byl taky terorista. Ne, počkej, Alfonsi, to nic takového jsem říkat nemohl, to je blbost. Ale když jsi říkal, že jsi byl terorista, že jsi měl doma rakety a že jsi 4krát týdně chodil pálit s nimi. Ale říkám ti, Alfonsi, nic takového jsem nikdy neřekl, to je pičovina. Dědo, když jsi říkal, že když jsi byl malej, tak jsi těšil, že jednou budeš nejslavnější terorista světa. Ty vole, říkám, že jsi hrál tenis, vole. Hele, dědo, tak to ne, dědo, na Alfonsa, ty říkat nebudeš! Tak vážení diváci, bohužel toto byl poslední díl speciální za Autěrkou, žádný další už nečekejte, nikdy nebude. Dneska jsme si neuvařili nic, dobrý byl jenom hrášek. A příště už se u vašich obrazovek můžete těšit na Zdendu, šéf kuchaře a jeho pobočníka Petra. Kamaráde, vole, příště se toho srát nebudu, ty vole. Ještě jednou mi na něj, vole, abys nezapomněl, ty hajtové.